Autor prvního gólu Adam Kubík. Adame, dneska velmi důležitá výhra. Jaký jsou pocity po zápase s Jihlavou? Tak jsme určitě rádi, protože už jsme potřebovali bojovat, a urvat nějaký ten zápas, což se nám dneska podařilo, a proměnili jsme i nějaké přesilovky, takže je to pro nás plus, ale určitě se tam najdou nějaký mínusy, které musíme odstranit, a do dalšího zápasu jít tak nějak stejně jako dneska nejeli líp. Ty jsi mimo toho gólu jel i tak trochu sám na bránu, potom z toho bylo vyloučení, jak jsi viděl ty tu situaci? No, tak já jsem se snažil prostě zakončit a najel jsem do golmana, a když jsem se ptal rozhodčího, proč mě vlastně vyloučil, tak mi řekl, že já jsem zodpovědný za svoje tělo, a najel jsem do něj, takže prostě mě vyloučil, a asi to tak je, takže měli pravdu, a bylo takový sporný vyloučení. Ono to bylo za stavu 1-1, tak bál ses třeba, aby z toho nebylo něco, co byste nechtěli? Tak z tohohle jsem se moc nebál, spíš až potom ke konci třetí třetiny, tak jsem udělal ještě jeden faul, a tam musím říct, že jsem se na trestní určitě klepal. Teďko vás čekají dva důležitý zápasy venku, budou to třeba ty zápasy, které budou rozhodovat, přeci jenom už jde do poloviny ta baráž? Tak asi bude, ale my si to nesmíme připouštět, protože když půjdeme do zápasu s tím, že musíme vyhrát, tak se nedá hrát a budeme mít svázané ruce, takže určitě chceme bodovat, ale je to zápas jako každý zápas a chceme vyhrát prostě.